Tam se spawnla. Oh my god. Tady se spawnla. Tady se spawnla. Tak to si děláš srandu. Co mám dělat, kámo? Oh! Protože tady máme i laser vlastně. Nice, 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 tady máme všechno. Je čas na další Security Breach mody. Dneska to nebude nějaký blbej skin, ale totální apokalypsa. To protože v tomhle módu mě bude nahánět nespočetný počet různých animatroniků. No prostě dneska se máte na co těšit. Každopádně ještě než začneme, 7.11. začíná týdenní předprodej mých limitovaných ikon glitch kolekce Mikin. To znamená, že od 7. do 14.11. si budeš moct tyhle Mikiny předobjednat, no a potom už nikdy nebudou. To je ten nejvíc limitovaný kousek merče, který jsem kdy vydal. Takže jestli jsi správně ikoňák nebo ikoňačka, tak nabíjí na moje relík stránky a objednávej, protože tyhle mikiny už nikdy nebudou. Jak vidíš, má tenhle krásný oboustranný potisk a celkový prémiovou kvalitu. No a prostě je to banger. Odkaz máš dole v popisku videa nebo vpravo nahoře kartě. Tam je jenom pár kusů. Jo, taky tam jsou tyhle. Dva kuše. A my se na tenhle mod jdeme podívat. OK lidi, takže jsme se spali do hry a máme tady tuhle krásnou růžovou obrazovku, kde si můžeme vybrat, kdo právě chceme, aby nás naháněl. Takže dáme základní nastavení, což je Chica, podle toho se jmenuje ten mod, protože původně to bylo jenom na Chiku. A dáme si to prostě takhle, jak je to nastaví. Dáváme go, mod is loaded, yay. A tam už to počítá čas. A hádám, že tam máme asi 20 sekund čas, než se tady začnou ti animatronici postupně spawnovat. Takže bych se měl rychle někam schovat, ale já myslím, že jakoby za 4, 3, 2, 1 asi moc nestihnu. Run, tam se spawnla. Oh my god. Tady se spawnla, tady se spawnla. Tak to si děláš srandu. Co mám dělat, kámo? Oh! Tak to je moc crazy. Kratom crazy. Takže jo, načetl jsem teďka jiný save a dal jsem nám trošku víc času, 30 sekund víc 120, ale myslím si, že to asi moc nepomůže. Navíc tady je za náma ještě veny dokonce tam nahoře na schodišti. Počkej, to jsou dvě veny? Půjdeme rychle do té budky, dokud máme čas. Počkej, ale za náma veny. Ty veny jsou tady dvě? Kámo, tak to je špatný. Proč jsou tady dvě veny? Oh no, oh no, oh no, oh no. Tak to je blbý. Kámo. To je crazy mod, jak to mám udělat prostě. To je na snahání neustále, ty brďo. No nic, hele, dáme si znova Chiku, OK, dokud neporazíme Chiku, tak prostě nejdu dál. Takže máme ještě 14 sekund to nějak startnout. Tak a musíme prostě, musíme to hrát nějak nenápadně. Řekl jsem a jde po mě Roxy, kámo, teď mám šanci se schovat. OK, dívej na ty Chiky, kolik jich tady je. Monty, Roxy, Chika, kámo, tady reálně mluví úplně všichni. Já mám vylíz ven, já to zkusím. Oh my god, kolik jich tady je? Oh, počkej, já nemůžu za Freddym. Jo, můžu, dobrý, dobrý, dobrý. Easy, easy, easy. Oh, what? Lidi, pomoc, what? Kamo. Oh, on je tady moondrop. Pomoc, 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 co jsem udělal, co jsem udělal. Tak, hide, easy. Dobrý, dostal jsem se do Richa, ale my tady teďka nebudeme mít Freddyho. To je ta část. Oh, a týkat se něj čeká. Lol. A ona nás zabila v té cutscéně. OK, hele, teďka zkusíme Roxy, takže dáme si 20 sekund a jdeme na to, jdeme na to zkusit prostě Roxy. Tak hele, počkej, tady můžeme jumpnout dolů, dokud se nám to tady nenačetlo, tak easy, teď se nám to načetlo, tady nemůžeme ani zavolat toho Freddyho, to je špatný. Počkej, a dveře, to nemám ještě přístup, že? Já nemám kartu. Oh my god, mě už nahání další Roxy, a tady další Roxy, dělej, utíkej, jaaa, Gregory! No a je to fatál, je to fatál, je to fatál, počkej. Počkej, já se nemůžu schovat do tohohle. Počkej. Do tohohle se dá schovat, ne? Jo. Ho, ona čichá. Pomoc, to otevře, ne? Nebo neotevře? Já jsem tady staknutý, lidi. No nic, Ruben, já to risknu. Oh, oh my god. Každopádně já jsem nastavil, aby se neustále jakoby spawnovali a despawnovali, takže oni se vždycky despawnou a spawne se nějaká nová. Aby to zase jako by nelagovalo, ale potom to můžeme úplně overkillnout. Já nevím, třeba když budeme mít Freddyho nebo něco a můžeme dát nějaký, jakože, oh my god, nějaký, že by se spawnoval jako neomezeně. No, tak to je v háji. Kámo, mám tady ruku. A rip. Dobrý, ale přežil jsem díl, než jsem čekal reálně, ty brdio, to docela šlo, to docela šlo. Takže jo, dáme si ještě jednou Roxy a teďka vypnu ty limitovaný spawny. Tak, teď se nám to teď chvilku načítá. Hele, každopádně v tomhle saveu bych měl mít vylepšenýho Freddyho, jo, takže tady by měl být, ano, ten má hrozně moc baterky, každopádně low on power. Dělej, tady mám i ten dlouhý sprint, nice, hele. Reálně tady máme docela šanci to podle mě jako uhrát. Tady je, pojď. Nice. Tak, dobrý den. Mě zajímá, kolik se jich tady reálně dokáže spawnout, jako. Oni se despawnou teda po nějaký době. Oh, hele, další se tady spawnula. To je úplně crazy. Počkej, a spawnou se rozbitý nebo normální Roxy?
A, oni se spawnou normální a tahle je rozbitá, takže tahle víte, že je jakoby oficiální, tohle je ta real, tady v ostatní jsou ty fufu. A ty se tady spawnula, ty tady se zase spawnula. No nic hele, jdeme zkusit runovat. Dělej, o, počkej, ne, dělej, rychleji, Gregory, o, oh, o oh, ne, kámo, ten text, tak je tady všude. Dělej. Tady máme naše si dobrý sprint. Počkej, tady máme i laser vlastně. Nice, hej, tady máme všechno. Ježiši, ona se spawnila za mnou. Takže jo, já teďka vypnu i limitovaný spawny a zkusíme znova Roxy, schválně co to udělá, kámo. Jestli mě potom nespadne hra, tak já si myslím, že už po ničem. No počkej, každopádně tady máme zase toho rozbitého Freddyho. Teďka to bude crazy, protože reálně teďka se ty Roxy nebudou despawnovat. To znamená, že jich tady bude víc a víc. Reálně teďka, kámo, podle mě tady bude tolik, že se to totálně zalaguje. O ježiši, kolik jich tady je, kámo. A jak mluví všechny, oh my god. Tak to je hrozný, kámo. A ještě jak zlepšit to AI, protože už vás rádi může každý animatronik jakoby najít v té screenshi, tak je to mega hardcore. Oh my god. Takže jo, OK. Je na čase se tomu postavit. No počkej, tak teďka asi ne zrovna, když je tady pět přede mnou. Ale počkej, možná... Teď se tomu postavím. Jdeme. Ne. Teď se, jo, dá se tady schovat. Nice, to jsem nevěděl ani, že jde do lockeru, ty brďo. Kámo, nahoře jich dupe třeba milion. Nade mnou reálně. A ten text, jak se tady glitchuje, o, a se spadl přede mnou. Dělej. Pomoc. Dělej. Ne, došel sprint zrovna. Ty brděla, přišli jsme dlouho, kámo, tak to bylo crazy. Takže jo, teďka jsem si dal Montyho, otestujeme ještě jeho a na konci si dáme samozřejmě jak než Venny, tak teďka začnou bomby. A hlavně já Montyho nestannu, on má ty brejle, teď mi to došlo, oh my god, no tak to bude extrém, kámo. A on ještě skáče, že jo, Monty je reálně ze všech nejtěžší, jakoby. Pomoc. Tak, okej, máme Freddyho, na chvilku máme I Hope Chill. Ty brďo, hej, přestaň, kamo, chill, já jsem ve Freddy, ty nemáš vědět, že jsem tady, on mě pronásleduje, pomoc, kamo, jak kdykoliv vystoupím, o, počkej, ono odlákal, čekám s bíkem, nice, o, kamo, lol, jak se tady spawnu ve vzduchu, a další tady, jo, když jsme v tom frame, oni se nespawnujou, a teď začaly bomby, ty brďo, on je před nama, dělej, ne, tak tam, Freddy, potřebuji pomoc! Freddy, potřebuji asistenci! Ne! To je hrozný! Reálně lidi, jestli chcete, aby jsem to vyzkoušel na streamu, tak tady dejte aspoň 3000 lajků. Myslím si, že to je úplně ideální na stream, takže hned kajka, běž dát like. 3, 2, 1, dej ho tam. Každopádně, pokud si tyhle FNAF Security Breach videa baví, tak u mě na kanále je fakt spoustu. Jednak dokoukej celou sérii, máš někam v kartě a za druhé zmáčkni nádherný červený odběr a stane se ikonákem nebo ikoničkou ještě dneska. Díky moc, brácho, věřím, že nebudeš litovat. Takže jo, teďka jde po nás ta Venny, po nás to bude dvočíčka, dal jsem unlimited spawny, jo, budu se tam despawnovat, ale bude jich neomezený množství, takže myslím si, že to bude docela hardcore, tak uvidíme, hlavně nás nesmí najít ani v tom Freddy. Ono to glitchuje, o, oni jsou tady dvě teďka, ty brďo. Ok, hele, lezeme s Freddy, jdeme to risknout. Ty brďo, on vám na chvilku ten efekt odjede. Oh no, tak to nevyšlo. Hnedka nás reálně viděla Roxy. Já sobě místo Venny Roxy, jo, reálně, počkej, tak to ne. Ne. Chytla nás Roxy. Když nás tam nahnala Venny, ty brďo. No, tak hele, ještě jeden pokus. Dáme tam ještě jeden pokus, jak dlouho přežiju. Oh my god, ona se spawnla na mě. Ty brďo. Run, to si až srandu, kámo. Dělej, ne, teď se nehodíš, chá. Oh my god. Freddy. Děkuji. Ježiši, oni jsou tady u mě. Zdrhej, low on power. Já nic nevidím. Pomoc. Ty brdě, dělej, zdrhej. Okej, okay. Počkej. Ona je tady. Já jsem si tak všiml úplně těsně, to nejde prostě. Pomoc. A já zas se to buglo jak zabavit frame a nemůžu na to klikat. Jo, zase jsem tu hru rozbil, no. Takže dej like!